Podvečer, dámy a pánové. Vítejte na diskusi na škole Vysoké školy Cerlov institut a Jihočeského institutu. To téma dnešní jsou americké prezidentské volby, konkrétně současný momentální stav primárek. Dovolím si vás zároveň pozvat do naší příští další veřejnou diskusi, která bude s panem Jiřím Padevětem o násilí a zobrazování násilí v moderních českých dějinách. Bude se to konat tady v těchto prostorách ve středu 13. dubna, to znamená za celý měsíc. No, naše dnešní téma jsou americké prezidentské volby a stav, dosavadní stav primárek. Kdyby byla v Americe normální situace, tak by ten stav primárek vypadal asi takhle. Na chvíličku zavřu. Když si nakreslíme kontinentální Spojené státy, protože toto území, a pak tady je Aljaška, tady jsou Havajské ostrovy, tak by ta situace vypadala tak, jako vždycky za posledních 25, možná 30 let. To znamená, celý severovýchod Spojených států by hlasoval pro demokratického kandidáta, nebo spíše kandidátku, stejně tak jako Pacifické pobřeží, státy Washington, Oregon a Kalifornie, a stejně jako Havajské ostrovy. A ten zbytek, to znamená americký jih, což prakticky znamená jihovýchod, americký středozápad a státy Skalnatých hor, to znamená západ kromě Pacifického pobřeží, plus stát Aljaška, vyhlasovali republikánsky. Ale letos normální situace ve Spojených státech není. Říká se, že náš bývalý prezident Václav Havel kdysi použil termínu blbá nálada. Jsou zase lidé, kteří tvrdí, že to nikdy nepoužil, tento termín, že se mu to jenom připisovalo. Byť jak byť, pokud by pro nějakou zemi měl platit termín blbá nálada, tak jsou to dnešní Spojené státy americké. Američané mají dojem, že toto století, to znamená posledních 16 let, se jim vůbec nepovedlo. Nejdřív byl a týká se ten problém, se týká obou stran, republikánské i demokratické. A v republikánské straně na začátku století byl prezident George W. Bush, kterým byl idealista, nebyl to žádný pravicový konzervativní tvrdák, jako měl reputaci u některých členů levice, ale byl to spíše hodný levicový americký metodista, který chtěl liberální demokracii obšťastnit arabsko-islámský svět. A to se mu nepovedlo, důsledkem toho angažmá bylo uvíznutí Ameriky v Iráku, nepopularita Spojených států ve světě a samozřejmě americké zadlužení. V roce 2008 na podzim už byl konec Bushova prezidentství, navíc ve Spojených státech nebo obecně v západní společnosti vypukla finanční krize, která s určitými modifikacemi panuje dodnes a která vedla k dalšímu americkému zadlužení. Takže na podzim 2008 v listopadu Američané se rozhodli zvolit antibuše a tím antibušem byl tehdejší senátor Barack Obama. Chtěli Bush intervenovat ve světě a demokratizovat, Barack Obama činil pravý opak. To znamená, předvedl jakési stažení se Ameriky z mezinárodního dění, z Blízkého východu a rezignoval na prodemokratizační idealismus. Nastolil politiku, která kolísá mezi jakýmsi neoizolacionismem a neorealismem. Navíc ve snaze pomoci americké ekonomice Barack Obama, americký dluh, který zdědil po Bushovi, který byl už v té době celkem mamutí, ještě zdvojnásobil. To znamená, Amerika je nyní zadlužena tak, jak nebyla nikdy ve svých dějinách, aniž by to americké ekonomice nějak výrazněji pomohlo. V tomto je určitá asymetrie mezi americkou ekonomikou a evropskou. Evropská nebo hlavně česká je na tom relativně dobře. Jsme v loňském roce 2015 zaznamenali hospodářský růst, ekonomové tady přítomní mě opraví, myslím kolem 4,5%, což na poměry západního světa je celkem vysoký růst. Amerika je na tom mnohem hůř. Americká nezaměstnanost je vysoká a mnozí Američané navíc rezignují na to, aby vůbec usilovali o práci. Když se podíváme na indikátor, kterým je prodlužování průměrné délky života, tak zjišťujeme, že v západním světě od konce druhé světové války se průměrná délka života všech demografických skupin prodlužuje. Mužů, žen,
různých sociálních skupin, různých etnik nebo ras. Tak to platilo až do posud a teď Američané s hrůzou zjišťují, že jedna demografická skupina, konkrétně bílí muži, zaznamenala zvrat v tomto trendu. To znamená, doposud se průměrná délka života všech amerických skupin etnik ras prodlužovala, ale bílí američtí muži jsou první sociologickou skupinou, u které nastává zkracování průměrné délky dožití. Jakési jednoduché vysvětlení tohoto fenoménu neexistuje. Někteří se domnívají, že za to může špatná hospodářská situace, jiní tvrdí, že za to může feminismus. Když si muži měli důvod pro nějakou vlastní hrdost, nyní se ukazuje, že ženy jsou schopny nahradit muže ve všech kvalitních profesích a tudíž není nějaký zvláštní důvod, aby muži byli na sebe hrdí, jak už to na muže. Tato situace, jakési nepohody ekonomické, společenského marazmu, způsobila, že v obou stranách se objevily revolty. Ta revolta, lidová revolta nebo populistická revolta, má svoji podobu jak v demokratické straně, tak ve straně republikánské. Za chvíličku se k ní vrátím, ale ještě předtím mi dovolte zmínit, kromě geografického dělení Ameriky na regiony republikánské a demokratické, taky další sociologická vymezení. Většina amerických mužů těch posledních 25 let, 30 let většinově hlasuje pro republikánskou stranu v prezidentských volbách. Většina amerických žen většinově hlasuje pro demokratickou stranu. Zdrcující většina žen, které jsou mladé, svobodné a bezdětné, hlasuje pro demokratickou stranu. Těsná nadpoloviční většina žen, které jsou vdané a mají jedno nebo více dětí, pro stranu republikánskou. Ale protože naprostá zdrcující většina svobodných, mladých, bezdětných žen hlasuje demokraticky, tak z toho plyne, že ženy jako celek, jako kategorie, většinově hlasují demokraticky. Pokud je o věk, mladí lidé, to znamená do 30-35 let, většinově hlasují demokraticky, lidé starší většinově republikánsky. Pokud jde o rasu, běloši většinově hlasují republikánsky, Američané etnik jiných než je bílé většinově demokraticky. Pokud jde o náboženství, lidé, kteří jsou spíše věřící, nebo dokonce silně věřící, většinově hlasují republikánsky, lidé, kteří jsou vlažně věřící nebo nevěřící, většinově hlasují demokraticky. Lidé, kteří žijí ve velkých městech, velkou většinou hlasují demokraticky, lidé, kteří žijí v malých městech nebo na venkově, většinově hlasují republikánsky. Pokud jde o jednotlivé denominace, vlažní protestanté, naprostá většina amerických občanů židovského původu, kromě ortodoxních židů, a náboženství jiných než křesťanského, většinově hlasují demokraticky, většina protestantů fundamentalistických, takzvaných evangelikálů, většina ortodoxních židů hlasuje a většina mormonů hlasuje naopak republikánsky. Největší, nejpočetnější denominace v Americe, náboženská denominace, jsou katolíci, ti tvoří asi čtvrtinu americké populace, 25%, a katolíci, pokud jde o volby, jsou rozděleni v podstatě půl na půl. Katolíci nehrají žádnou roli v americké politice, protože polovina amerických katolíků, a to ti evropského původu, to znamená irského, italského, jihoněmeckého a slovanského, hlasuje republikánsky, ale většina katolíků amerických, latinskoamerického původu, kteří buď oni nebo jejich předkové imigrovali do Ameriky z krajin, ze zemí na jihu od Rio Grande, zase hlasují demokraticky. Takže katolický a americký hlas je rozdělen v podstatě půl na půl mezi demokraty a republikány. Takto by nejspíš vypadaly i primárky v letošním roce, kdyby Amerika nebyla v této civilizační krizi. Kandidátem demokratů by byl člověk, který je víceméně centristický, spíše žena, tak to asi nakonec dopadne, bude to Hillary Clintonová, a kandidátem republikánů by byl nějaký guvernér nebo senátor, který je buď centrista nebo něco radikálnější, konzervativec, a nebyl by nějakým výjimečným zjevem. Ale právě proto, že v Americe panuje blbá nálada, objevily se protestní hlasy, nebo hlasy, které sami sebe identifikují jako hlasy proti establishmentu, ať už pod tím slovem establishment si představujete cokoliv, ekonomický establishment, nebo ještě více politický establishment daných stran, a tyto hlasy reprezentují tři lidé. Senátor Bernie Sanders u demokratů, a u republikánů jsou to senátor Ted Cruz z Texasu a
realitní magnát Donald Trump. A nyní se podívejme na ty jednotlivé strany. U demokratů se mělo za to, že demokratické primárky budou snadnou, ne volbou, ale spíše korunovací, člověka, který má předem vítězství jisté. A tím člověkem je samozřejmě Hillary Clintonová. Bývalá senátorka za stát New York, manželka bývalého úspěšného prezidenta byla Clintona a její poslední veřejná funkce byla ta, že byla ministryní zahraničních věcí v prvním volebním období současného prezidenta Baracka Obamy. Mělo se za to, že její cesta k dominaci bude snadná ze dvou důvodů. Za prvé proto, že když naposledy kandidovala na prezidentku, což bylo v primárkách 2008, jenom velice těsně prohrála s tehdejším svým protikandidátem, dnešním současným prezidentem Barackem Obamou. To znamená, ona si to zaslouží. Nejenom, že si to zaslouží tím, že její porážka byla velice těsná, ale zaslouží si to proto, že byla loajální vůči Baracku Obamovi. Ona mu sloužila jako ministryně zahraničních věcí a neřekla jedno jediné kritické slovo na jeho adresu. To je první důvod. Druhý důvod je ten, že demokraté rádi mají historické milníky a jak Barack Obama byl první nebíložský, první černožský nebo poločernožský prezident Spojených států, tak Hillary Clintonová by mohla být první ženská prezidentka Spojených států. To znamená, dosáhneme další métu, zvolíme ženu, nebo první ženu, jako prezidentku Spojených států. Takže se mělo za to, že její cesta k nominaci bude snadná a rychlá a prakticky nikdo nemůže ohrozit. A dokonce nikdo ze seriózních tzv. Těžkých váh v rámci demokratické politiky, to znamená senátorů, guvernérů, do těch primárek ani nevstupoval. Byli tam protikandidáti, kteří byli ale považováni za lehké váhy. A najednou, kde se vzal, tu se vzal, objevil se kouzelný dědeček, který to málem zkazil. A ten kouzelný dědeček je Bernie Sanders. Senátor za stát Vermont, to, že je stát na severovýchodě Spojených států, je to stát zelený v tom smyslu, že je ekologicky uvědomělý a zároveň to stát velice bílý, to znamená běložský. Ve státě Vermont prakticky existuje velice málo nebíložských etnik. Bernie Sanders je původem z New Yorku, z Brooklynu, pokud se nepletu, a je to socialista. Socialista, který dokonce o sobě říká, že je socialista. Což v minulosti v amerických poměrech znamenalo nulovou šanci uspět. Amerika měla averzi vůči lidem, kteří o sobě říkali, že jsou socialisté. Protože od socialisty jenom kousek je komunistovi a komunisté to jsou ti špatní, to jsou ti rudí. To jsou ti, proti kterým bojujeme ve studené válce. Takže kandidát, který by o sobě řekl, že je socialista, v podstatě by si zmařil jakoukoliv naději na to, aby byl zvolen. Bernie Sanders je první americký kandidát na prezidenta, který o sobě hrdě říká, že je socialista, taky socialistou je, a neznamená to pro něho polibek smrti, neznamená to pro něho diskvalifikaci, ale naopak mu to přináší sympatie. Sympatie je především u mladých amerických lidí levicové orientace. Základnou podpory Bernieho Sandersa jsou mladí, vzdělaní, spíše bohatší, běloši, především na univerzitách. To je jeho základ. A Bernie Sanders začal Hillary Clintonové šlapat na paty a v mnoha celkem významných státech ji taky porazil. Ale celkově jeho apel je omezený a Bernie Sanders nemá šanci nominaci získat. Nyní v tomto momentu primárek je v podstatě téměř jisté, že Hillary Clintonová nominaci získá a jenom jedna jediná věc, dosti nepravděpodobná, která ji to může překazit. Tu za chvíli zmíním. Proč? Protože Bernie Sanders nebyl doposud schopen navázat jakékoliv emocionální pouto s druhou důležitou složkou demokratické strany, kterou jsou etnické a rasové menšiny. Konkrétně především Hispánci, to znamená Američané latinskoamerického původu a američtí černoši. Obě skupiny, jak Američané latinskoamerického původu, tak především černoši, jsou velice disciplinovanou a loajální voličskou základnou demokratické strany. A tyto dvě menšiny jednoznačně podporují Hillary Clintonovou. A zajistili vítězství v primárkách v těch státech. A tady už poprosím o... A to ty demokratické primárky... Ano. A demokratické primárky
USA, to jsou státy, ve kterých doposud byly demokratické primárky. Hlasovalo se asi v 30-29, u těch obou stran se to přímo nekryje, ale v podstatě primárky byly v těch 29-30 státech z 50, to znamená už v napoluční většině. A tady vidíte demokratické primárky a státy, ve kterých vyhrála Hillary Clintonová a státy, ve kterých vyhrála Bernie Sanders. Hillary Clintonová je ta, která je označena žlutou barvou, to znamená ty státy, které jsou žluté, v nich vyhrála demokratické primárky Hillary Clintonová, a zelená barva je barva Bernieho Sandersa, ty státy, které jsou tmavě zelené, tam vyhrál Bernie Sanders. Když se na to podíváte, tak základnou úspěchu, dosavadního úspěchu Hillary Clintonové jsou především jižanské státy. Americký jih je nejvíce konzervativní region ve Spojených státech, americký jih v prezidentských volbách. A co se děje, co se děje, bude hlasovat republikánsky. Ale zároveň americký jih je ten region, ve kterém žije početná černošská menšina. A černošská menšina je naprosto loajální vůči Hillary Clintonové. To znamená, v těchto státech, ve kterých žádný demokrat, ať už by to byla Hillary nebo Bernie Sanders, nemá šanci v listopadu vyhrát, tak v těchto státech delegáti dali své hlasy, nebo teda voliči dali hlasy delegátům, kteří budou podporovat Hillary Clintonovou. To znamená, to, co znemožňuje šance Bernieho Sandersa na získání nominace demokratické, je to, že jeho podpora je omezená na mladé, bohaté bělochy, levicové. Ale nemá podporu černošské a hispánské komunity, která je velice důležitá a rozhodující v rámci demokratické strany. Tu podporu má naopak Hillary Clintonová. Když to srovnáme s primárkami v roce 2008, kdy proti sobě kandidovali Hillary Clintonová a Barack Obama, tak Hillary Clintonová měla podporu chudších lidí, včetně chudých bělochů, a hispánské komunity. Barack Obama měl podporu mladé, bohaté, vzdělané levicové mládeže, která nyní preferuje Bernieho Sandersa, a černošské komunity. A to Baracku Obamovi stačilo, aby vyhrál primárky. Nyní se stalo to, že mladá, bohatá, levicová, bílá mládež podporuje Bernieho Sandersa, kterému letos bude 75 let, ale hispánská komunita zůstala věrná Hillary Clintonové, chudší lidé, včetně chudých bělochů, zůstali věrní Hillary Clintonové, ale černošská komunita, která před 8 lety podporovala Bernieho Sandersa, nyní přešla na stranu Hillary Clintonové. Takže cesta Hillary Clintonové k získání nominace je v podstatě jistá a Bernie Sanders ji nemá šanci získat. Ten úspěch, který mohl hypoteticky Bernie Sanders zaznamenat, by bylo to, že by porazil Hillary Clintonovou v mnoha důležitých státech tak, že by ostatní demokraté si řekli, že Hillary nemá šanci a vstoupili by do kampaně. Ten člověk, o kterém se nejvíce zvažovalo, že by to mohl udělat, a který by mohl být těžkou váhou, je současný viceprezident Joe Biden. Ale Joe Biden řekl, že to primárně nepůjde, a v tomto momentu je v podstatě jasné, že Hillary Clintonová získá demokratickou nominaci. Zmiňoval jsem, že jenom jedna jediná věc může porazit, a to je potenciální federální žaloba za používání svého e-mailu a svého nedobře zabezpečeného serveru pro vládní komunikaci v době, kdy měla ministerstvo zahraničí. Podle amerických zákonů je to nelegální, vy nemůžete na svém nezabezpečeném, to znamená nevládním serveru, na soukromém serveru přijímat či posílat informace, které jsou klasifikované, to znamená utajované. Mají nějaký stupeň utajení a s největší pravděpodobností přesně toto Hillary Clintonová dělala. To je mimochodem prohřešek nebo zločin, jak chcete, kterého se dopustil americký válečný hrdina generál Petraeus, který na svém počítači domácí měl informace, které byly klasifikované. Petraeus byl za to odsouzen, on přiznal vinu, to znamená dostal podmínku a pokutu, nedostal vězení. Z největší pravděpodobností, kdyby vůči Hillary Clintonové byla to federální žaloba vznesena, tak by ten soud dopadl stejně. To znamená, nešla by do vězení, nečíš, ale dostala by pokutu a podmínku. To znamená, byla by shledána vinou. Je možné, že to stane? Ano, možné to je. Je to pravděpodobné? Ne, pravděpodobné to není. Současná vláda, současné americké ministerstvo zahraničí vůči vrcholné kandidátce na prezidentku z vlastní strany tu žalobu nejspíš nesnese. Pokud náhodou ale v listopadových volbách Hillary Clintonová nevyhraje, ale vyhraje někdo jiný, kdokoliv jiný, je dost možné, že příští roce bude na ní podána žaloba
a je dost možné, že skončí jako odsouzená, jako shledaná vinnou. To znamená, nyní úspěch Hillary Clintonové ve volbách je v podstatě možná poslední věcí, která ji chrání před usvědčením u soudu. Takže to jsou demokraté a nyní republikáni. Nechoďme kolem horké kaše. Samozřejmě fenoménem americké politiky druhé poloviny loňského a celého dosavadního roku je Donald Trump. Donald Trump, člověk, který nikdy nezastával žádnou volenou funkci, který v minulosti podporoval jak republikány, tak demokraty, v 80. letech tvrdí o sobě a není důvod mu nevěřit, volil Ronalda Reagana, ví se, že v 90. letech podporoval demokraty, konkrétně Billa Clintona, a v té první dekádě tohoto století finančně přispíval na kampaň tehdejší kandidátky do Senátu Hillary Clintonové. On sám říká, že v minulosti podporoval, že nadával peníze jak republikánům nebo i demokratům, protože to bylo dobré pro jeho biznis. Jeho biznis je realitní biznis a když potřeboval postavit někde hotel nebo kasino, tak potřeboval zasponzorovat místní politiky, ať už byli demokratičtí nebo republikánští. O nominaci prezidentskou se ucházel jenom jednou v minulosti, v roce 2000, a to za takzvanou reformní stranu. To znamená za třetí marginální, dnes už neexistující stranu, a tam usiloval o získání její nominace a to ani nezískal. V rámci těch dvou hlavních stran, demokratické nebo republikánské, zatím nikdy na žádnou nominaci nekandidoval, ani prezidentskou, ani žádnou nižší. Tento člověk spustil svoji kampaň v červnu loňského roku a ve svém nesmrtelném projevu řekl, že chce deportovat všechny ilegální imigranty z Latinské Ameriky, protože tito ilegální imigranti, hispánští ilegální imigranti, přicházejí do Ameriky vraždit, krást a znásilňovat. A pak, jako kdyby ho napadlo něco na poslední chvíli, řekl, možná někteří jsou slušní. A mělo se zaužit to jeho konec, že po takhle téměř rasistickém, nebo to slova paličském výroku, nebo jiný šanci, jeho preference vyjdy nahoru. Pak řekl několik dalších nehorázných věcí a veškerý komentariát, aby použil tohoto ošklivého slova, jak je proletariát, tak je komentariát, jsou lidé jako já, kteří se živí tím, že píšou trapné články, tak komentariát měl za to, že musí skončit a že je to bublina, která praskne. Řekl například, že senátor John McCain, který byl kandidátem republikánů na prezidenta v roce 2008, není pro něho žádným válečným hrdinou, protože během vietnamské války ho zajali Vietnamci. A hrdinově ten, kdo se nenechal zajmout. John McCain nějakých 7-8 let trávil ve vietnamském hajnovském vězení, kde ho mučili například. Měl se za to, že skončí, když moderátor ukrásnou, ale zároveň chytrou, což je zásadná kombinace, televize Fox News, což je velice pravicová republikánská televize, moderátorku jménem Megyn Kelly, když ho v první republikánské debatě, když mu kladla tvrdé otázky, fair otázky, tvrdé otázky, ale žádná otázka nebyla za hranou, a on neuměl na ně odpovědět, tak po tom, co skončil ten pořad, tak řekl, že ona byla zběsilá, vztekla, krev jí tekla z očí a Bůh ví, skudy ještě všude. To znamená, naznačoval, že ona měla menstruaci, a proto byla hystericky nestabilní. Měl se za to, že po takovémto výroku už musí skočit. Není možné, aby mu toto Američané odpustili, když polovina amerických občanů jsou ženy. Naopak jeho popularita vyrostla ještě víc. Když 13. listopadu, což byl pátek 13. listopadu v loňském roce, se staví ony masakry v Paříži islamistických teroristů, tak řekl, že jeho politikou je totální stop stav na vstup muslimů do Spojených států. Tečka. Když všichni začali rozpitvávat, co to znamená, to je jako že si znepřátelíme své spojence, jako jsou Jordánci například. Nebo že americký občan, který je muslim, opustí Spojené státy, už mu nebude dovoleno vstoupit do Spojených států. A jak vůbec budeme zjišťovat na těch letištích, kdo je muslim a kdo ne. Někdo žartoval, že jim dáme ochutnat čunku a pokud bude jíst, tak je to nemuslim. A pokud nebude jíst, takže budu říkat, že je to muslim a tak dále. Jenom se za to, že toto neustojí. A pokaždé, co řekl něco nehorázné, tak jeho popularita ještě více stoupla. On je posledních 8 měsíců favoritem republikánských primárů.
bez přestávky, bez jakékoliv změny posledních 8 měsíců ten republikánský peloton uchazečů o nominaci bere. Ale nikdy v těch průzkumech neměl více než 50% všech republikánských voličů Spojených států. A v žádném ze států, kterých vyhrál, a ty státy, ve kterých vyhrál, jsou tady tmavě modré, nezískal více než 50% odevzdaných hlasů. To znamená, on stále vede ten peloton, ale nikdy se mu doposud a úterý, před dvěma dny, to nezměnilo, se mu nepovedlo něco jako knockout. To znamená totálně vyloučit opozici tak, že má jistou nominaci. Když se podíváme trošku níž na mapku, modré státy nebo tmavě modré jsou ty, ve kterých vyhrál. A vyhrál znamená, že měl nejvíc hlasů, než měl poloviční většinu. Jsou ty, ve kterých vyhrál Trump. Žluté nebo tmavě žluté státy jsou ty, ve kterých vyhrál texaský senátor Ted Cruz. Červený stát je jenom jediný, Minnesota, kde vyhrál senátor Marco Rubio. A tento zelený stát, Ohio, je stát, ve kterém vyhrál guvernér státu Ohio John Casey, který je takový centristický, nebo v rámci republikánské strany nejvíce levicový, ale v rámci americké politiky centristický. A když se podíváme trošku níž, Matyáši, poprosím tě, na konci té stránky je mapka, ne, je to ta samá stránka, je mapka podle okresu, ne podle státu. Ano, ještě níž, tak ještě trošku níž. Tak, to je ona. Tak když se podíváte, tak ty výsledky jsou takové nejednoznačné. To znamená, i v těch státech, ve kterých vyhrával Trump, to znamená měl nejvíc, tak jeho podpora, jeho popularita se pohybovala mezi 37 a 47%. To jsou ty státy, ve kterých byl první. To znamená, většina v těch státech hlasovala pro nějakého z jeho protikandidátů. Ať už Cruze, nebo Rubia, nebo Kasicha, nebo někoho dalšího. A ve většině těch států, v podstatě ve všech, až těm státům, ve kterých se hlasovalo v úterý, tak platilo, že delegáti se přisuzují proporcionálně. To znamená, pokusím to Real Clear Politics, tam stránku Real Clear Politics, to znamená, že doposud ty reprezentativní státy byly ty státy jako Severní Karolína. To jsou výsledky z úterý. V Severní Karolíně nejvíce získal Trump. Jako doposud ve většině primárek. Ale kolik získal? Tady získal 40%. A protože delegáti za stát Severní Karolína se rozdělují proporcionálně, tak nejvíc získal Trump. Ale dohromady ti všichni ostatní získali mnohem více než Trump. To znamená, doposud až do tohoto úterý platilo, že Trump stále vede, ale stále nemá nadpoloviční většinu těch delegátů, kteří se už přidělili. Tu nadpoloviční většinu mají dohromady všichni ostatní než Trump. První změna nastala tuto úterý, kdy v důležitých státech, a to líp na těch státech, které mají hodně delegátů, znamená ve státech Florida a Ohio, se hlasovalo podle principu první bere všechno. To znamená vítěz bere všechno. Nezáleží na tom, kolik procent dostanete, ale pokud získáte o jeden hlas více než všichni ostatní, tak máte všechny delegáty za ten stát. A ve státě Florida, v domovském státě Marka Rubia, vyhrál Trump, získal necelých 46% hlasů, ale získal všechny delegáty za ten stát. To znamená 99 delegátů. Ve státě Ohio, který je další důležitý lid na tý stát, který má dohromady 66 delegátů, naopak první na pásce byl guvernér Kasich, získal na celý 47% hlasů, ale získal všechny delegáty, to znamená všech 66. V těch Severní Karolina udělovala delegáty proporcionálně, jako všechny ty státy doposud, a státy Illinois a Missouri, což jsou velice lidnaté státy, udělovali delegáty ne podle principu vítěz bere všechno, ale podle složitého systému, podle kterého vítěz dostane prémii navíc. Takže ve státě Illinois Trump získal necelých 39% a získal 51 delegátů a druhý Cruz získal 30% nebo na 30%, ale získal jenom 9 delegátů. Ve státě Missouri, který má asi 62 delegátů, zatím ještě nejsou ani všichni určení. Trump získal 40,9, to znamená necelé 41%, a získal 25 delegátů. Ale druhý Cruz, který získal jenom o maličku méně, 40,7, to znamená v podstatě je to vyrovnané, získal jenom 5 delegátů. A tyto ostatní do těch 52 budou nějak rozdělení podle místních pravidel. Každý stát si může určit jiná kritéria přidělování delegátů.
jsou delegáti, kteří jsou tzv. Ex offo, to znamená, když má ten stát guvernéra republikánského, nebo senátora, nebo kongresmena, tak ten kongresmen, senátor, guvernér je automaticky delegátem a na sjezdu může hlasovat, jak chce. Takže toto úterý bylo zajímavé v tom, že to bylo první americké primárky, kde se hlasovalo podle principu první bere všechno. A mělo se za to, že pokud Trump vyhrá Floridu i Ohio, tak bude mít takový náskok, že má nominaci jistou. Pokud naopak prohraje v obou státech, to znamená, v každém z těchto států vyhraje ten místní favorit, v Ohio guvernér Kasich a na Floridě senátor Rubio, tak je jisté, že Trump nebude mít nadpoloční většinu delegátů, až bude sjezd v Clevelandu v červenci letošního roku. To znamená, bude to sjezd, ve kterém nikdo, žádný z kandidátů, nebude mít nadpoloční většinu. Jak to dopadlo? No, dopadlo to tak, jak to vždycky dopadalo doposud. To znamená, nevíme. Trump vyhrál na Floridě a tím pádem knockoutoval Marka Rubia. Marco Rubio už skončil, protože nevyhrál ve svém vlastním státě. Cruz ve svém vlastním státě v Texasu vyhrál. Kasich taky vyhrál ve svém vlastním státě v Ohio. To znamená, Trump svůj náskok zvýšil, ale stále to nebyl knockout. To znamená, v tomto momentu jsou dvě přibližně stejně pravděpodobné možnosti. První je, že Trump bude nabalovat další hlasy a bude mít těsnou nadpoloční většinu na republikánském sjezdu v červenci. Poslední primárky budou 7. června. A to vliv na těch státech, jako je Kalifornie na západě, nejvýznamnější stát, a v New Jersey například na východě. A je dost možné, že Trump získá nadpoloční většinu. Pokud získá nadpoloční většinu, delegátů, což je nutných 1237, tak získá nominaci a je republikánským kandidátem na prezidenta. To je jedna možnost, jejíž pravděpodobnost je asi tak 50%. A druhá možnost, jejíž pravděpodobnost je taky přibližně 50%, je ta, že nezíská těsnou nadpoloční většinu delegátů. To znamená, že v kampani zůstávají senátor Cruz a guvernér Kasich a samozřejmě Donald Trump. Trump bude mít nejvíc, ale nebude mít těsnou nadpoloční většinu na daném sjezdu. A co se stane pak? Všechno je otevřené. Někdy lidé říkají, že pokud bude ten první, pokud bude mít největší počet delegátů, bylo by nefér, aby tu nominaci nezískal. Někdy říkají, Trump toho nejde volit. To je člověk, který není republikán, je to populista, demagog, je to hrozba vůči demokracii, to znamená kdokoliv jiný Trump. Například Cruz a Kasich se dohodnou, ten, kdo bude mít více, bude ten dát na prezidenta, ten druhý na viceprezident, například. Ale pokud se stane toto, tak Trump, člověk se svým egem, to nebude respektovat, já si myslím, a bude kandidovat jako nezávislý. Tím pádem štípne republikánský hlas a příští prezidentkou Spojených států bude Hillary Clinton. Pokud Trump získá nominaci, jsou lidé, kteří se domnívají, že to na tom vůbec nevadí, Hillary Clintonová vyhraje, protože on je takový nepřijatelný demagog, že to prostě nejde. Že naštval tak menšiny, že menšiny velice solidními většinami budou hlasovat proti Trumpovi. Je to možné, ale já s tím nejsem jistý. Ti sami lidé, kteří předpovídali loni v létě, loni na podzim, nebo na začátku tohoto roku, že to je jenom otázka času, kdy Trumpova bublina praskne, se prostě mýlí. Já si myslím, že on má něco, co bychom mohli nazvat fenomén sněhové koule. On se prostě nabaluje, on nabaluje další hlasy. Když se podíváme na to, kdo ho volí, tak zjistíme, že s výjimkou jedné jediné demografické republikánské skupiny, on má nejvíce stoupenců u všech členů republikánské koalice. Republikánskou koalici můžeme rozdělit na 4 hlavní segmenty. Umírnění centristé, trošku napravo od středu, lidé, kteří sami sebe označují za poněkud konzervativní, pak jsou evangelikálové, to znamená protestantští konzervativní křesťané, kteří jsou zvláštní kategorii samou o sobě. A pak jsou lidé, kteří o sobě říkají, že jsou velice konzervativní. A v těch prvních třech Trump vede před všemi ostatními. Jenom u té poslední skupiny, u lidí, kteří sami se označují za velice konzervativní, těsně před ním vede Cruz. A velkým překvapením je, že Donald Trump vede
u evangelikálů. To se mělo za to, že to je něco nemožného. Evangelikálové jsou konzervativní protestantští křesťané, kteří hodně kladou důraz na morální hodnoty. A mělo se za to, že newyorský playboy nemůže mít u nich šanci. Donald Trump má více ex-manželek než všichni dosavadní američtí prezidenti dohromady. Všichni dosavadní američtí prezidenti dohromady, byl v jejich 44, Barack Obama 44, mají dohromady ex-manželek jedna. Jenom jediný americký prezident byl rozvedený a po druhé ženatý, a to byl ten konzervativní Ronald Reagan. Ale on byl v mládí herec v Hollywoodu, že jo, takže tam se to čeká. A Donald Trump má dvě ex-manželky. Jeho první manželka byla česká modelka, Ivana Zelničková ze Svobodná. Jeho druhá manželka byla americká modelka, Marla Merblová, myslím. A jeho současná manželka je modelka původem slovinská. Slovinská Melanie. Melania Knaus ze Svobodná, teď Melania Trumpová. To znamená, má zálibu ve slovanských ženách, což je pro nás dobrá zpráva. A mělo se za to, že takovéhoto člověka, který navíc, když se rozvedl s tou svojí, myslím, druhou manželkou, což bylo v polovině 90. let, byl celkem několik let svobodný. A jak měl hodně času, tak napsal svůj životopis, ve kterém se chvástal, že spal s těmi nejzajímavějšími ženami tohoto světa. A že kdyby uvedl jejich jména, tak kniha by byla bestsellerem, ale on je tak slušný, že ta jména nebude uvádět. A on se tam dodal, že mnohé z nich byly vdané. Když toto někdo o sobě napíše, mělo se za to, že evangelikálové ho prostě nemůžou volit. Naopak, a to překvapení velké je, že evangelikálové, především na americkém jihu, to byla ta velmi modrá část, v těch státech preferovali Donalda Trumpa. A teď je otázka, proč? Jak se to stalo? Jak se mohlo stát, že Trump, prostě někdo, kdo ani není republikánem tak pořádně, nahož konzervativním republikánem, takhle válcuje všechny ostatní kandidáty. Jak to, že on vyrazil z boje toho vzdělaného, slušného, kompetentního guvernéra Floridy jménem Jeb Bush, syna bývalého prezidenta a bratra bývalého prezidenta. Jeb Bush nikdo nepochybuje o tom, že je kompetentní, ale jeho problém je ten, že neuměl vytvořit emocionální pouto s voliči. Působí chladně, nebo působil chladně, když už se primárek odstoupil. Něco mezi Vladimírem Špidlou a Petrem Nečasem. Jak to, že vyrazil tu velkou naději, kterou byl Marco Rubio. Marco Rubio je člověk, kterému je letos 44 let, ročník 72, syn imigrantů z Kuby, klasický příklad amerického snu, zvolen do Senátu v roce 2010 s podporou Tea Party, jako ten konzervativní reformátor. Konzervativní znamená nízké daně a individuální práva, ne privilegia. Marco Rubio v zahraniční politice je asi největší pro demokratizační jestřáb. Jeho celé jméno je Marco Antonio Rubio, to znamená Marcos Antonius. A to byl asi největší talent této politické sezóny, protože on umí dobře mluvit. Je fotogenický, je to konzervativec, celkem hodně pravicový. A tu svou pravicovost podává velice mírně. To znamená, když narazí na jiný názor, tak projeví empatii, naprosto chápu, proč si to myslíte. Jsou proto velice dobré důvody, ale já z těchto důvodů mám jiný názor. To znamená, je to konzervativec s lidskou tváří, jak bychom to tak řekl. A tento už v kampani není. Naopak ten člověk, který ho nejvíce může ohrozit, je Ted Cruz, senátor ze státu Texas, kterému letos je 45 let, to znamená ročník 71, jako já. A Ted Cruz je taky Američan kubánského původu. Ale on není konzervativec s lidskou tváří, ale je to konzervativec, který působí jako starozákonný prorok. To znamená hříma a sesílá dešť a sílu na lidi. On měl strategii, která mu málem vyšla, nebýt Trumpa, a to strategii, že si všiml, že elektorát republikánské strany je naštvaný na vedení vlastní strany. A že když on bude kandidovat proti establishmentu, získá nominaci na americké výhru, tím pádem získá nominaci, a pak s trochou štěstí může vyhrát listopadové volby. Málo mu to vyšlo, ale přišel Donald Trump, který tyto nespokojené evangelikální voliče na americkém jihu jejich většinu získal pro sebe. Ted Cruz je populista, ale populista, který to hraje. On je velice vzdělaný člověk, je to ústavní právník, který obhajoval nebo argumentoval několik kauz před americkým nejvyšším soudem,
a většinu z nich vyhrál. To je pravděpodobně největší mozek mezi těmi kandidáty, ale stylizuje se do pozice texaského venkovského burana, který je proti establishmentu. A máme mu to vyšlo, neby Donalda Trumpa, který mnohem lépe se stylizuje do pozice nepřítele establishmentu. Donald Trump měl vystoupení na tzv. Liberty University, což je univerzita ve státě Virginie, v ženském státě Virginie, která je evangelikální. Jejím zakladatelem byl Jerry Falwell, slavný protestantský kazatel, velice konzervativní, který už zemřel. My ho známe z toho filmu Miloše Formana Reed versus Larry Flint. A ta kauza byla Larry Flint, vydavatel pornografického časopisu, versus reverend Jerry Falwell, ten konzervativní archetyp toho konzervativního bílého muže, který jako je říšníka a vymyslá. On už zemřel a prezidentem univerzity je jeho syn, Jerry Falwell junior. A Donald Trump tam měl vystoupení, ve kterém aktivně usiloval o evangelikální voliče. A řekl jim toto, podívejte, já jsem nežil případný život. Všichni to o mě víte. Ale když já byl prezidentem, tak křesťanům nikdo nebude v této zemi ubližovat. A to stačilo. Evangelikálové jsou naštvaní na to, že prohrávali každou důležitou pro sebe bitvu jednu za druhou. A to je stav nebo pocit většiny republikánských voličů. My jsme volby za volbami volili republikánské kandidáty. Všichni těch umírněných republikánů byli John McCain, Mitt Romney před 4 lety. Oni nám slibovali, že budou za nízké daně, to víceméně dodrželi, a za židovsko-křesťanské hodnoty. Ale nakonec v každé morální otázce vyhrála ta druhá strana. My už jsme prohráli bitvu o potraty, o homosexuální sňatky, všechno jsme prohráli. To znamená, nedává smysl, abychom my bojovali za někoho, kdo je jeden z nás, kdo má naše hodnoty, protože ten člověk stejně neuspěje. My potřebujeme Gaunera a Rváče, který není jeden z nás, ale nám slíbí, že nás bude chránit. To znamená, nastalo něco jako svedení evangelikálních voličů, velice neevangelikálním politickým kandidátem, kterým je Donald Trump. V podstatě je jedna jediná kauza, politická kauza, která je drahá americkým evangelikálům a kterou neprohrali, jenom jedna jediná. A to je podpora státu Izrael. To je jediná kauza, na které evangelikálům záleží a v této neprohrali. Americký konsenzus je proizraelský. Ale ve všech ostatních kauzách drahý evangelikálům prohrál. Jedna za druhou. No a to je problém současného republikánského elektorátu, že mají dojem, že máme jenom prohry. Máme jenom prohry a nejlépe to vidět v otázce imigrace. Otázka imigrace, politická otázka imigrace se stává tím trumpovým esem. Demokratické politiky, jak v Evropě, tak v Americe. Imigrace je dobrá pro bohaté lidi. Dokonce bychom mohli říci, že imigrace je dobrá pro ekonomiku. Pracovní síla, levná pracovní síla. Muži budou zaměstnaní ve firmách, ženy budou naše služky v domácnostech, že jsme bohatí Američané. Ale imigrace je smrtící, nebo je vnímaná jako smrtící pro chudé stávající občany, protože to je jejich konkurence. A Amerika je nyní v hospodářské krizi a proto ta karta antiimigrační, jakkoliv vulgárně nebo demagogicky právně podaná, je Trumpové eso. A lidé mu věří, nebo ti, kdo ho podporují, mu věří, on skutečně ilegální imigranty deportuje. Což je samozřejmě z praktického hlediska nerealistické. V Americe je asi nějakých 14 až 20 milionů ilegálních imigrantů, z toho 11 milionů jsou dospělí lidé. Představa, že do nějakých sběrných táborů skoncentrujete 11 milionů lidí, abyste je deportovali, jakkoliv ta vize je ohavná z morálního hlediska, tak čistě prakticky je téměř neproveditelná. Ale přesto tady je přesvědčení, to je jediný člověk, který řekl, že král je nahý. To znamená, Trump je vnímán jako ten, který říká pravdu mocným do očí. Mocní na nás kašlali. Demokratický establishment dnes zajímá o menší, o ženy, to je feministická lobby, o rasové menšiny, černoky, Hispánce, o sexuální menšiny, prostě demo menšiny. Republikánský establishment nám říká, snížíme vám daně a budeme chránit vaše židovsko-křesťanské hodnoty. Daně snížili bohatým, ale o mé hodnoty nikdo z nich nebojoval. Kapitulovali jeden za druhým před tou druhou stranou.
Trump je první, který toto říká, že establishment je proti prostému americkému člověku. A prostému americkému člověku, což v případě Trumpových sloupenců znamená především bílé muže, ale nejenom, je pozoruhodné, že ve státě Nevada, stát Nevada je stát, ve kterém je početná hispánská komunita, tak Trump vzdor svým antihispánským výrokům, dokonce až rasistickým proti latinskoamerickým výrokům, vyhrál dokonce u občanů státu Nevada latinskoamerického původu. To je další věc, co nikdo nechápal, jak se to může stát. On řekne o latinoameričanech, že jsou to vrazi, následníci, zloději. A latinoameričané, kteří mají americké občanství ve státě Nevada, většinově volí v republikánské primárkách Trump. Nemyslíte to. Trump je tehdy vnímán jako ten, kdo řekl, že král je nahý. Že imigrace, ilegální imigrace je problém a my už toho máme dost. A pak druhý důvod, kromě kauzy imigrace, která počíní populárním, je to, že má reputaci, že on ten první už se vysmál z politické korektnosti. Politická korektnost je něco, co existuje v Evropě, existuje v Americe. A Trump je skutečně člověk, který nemá předem připravené projevy. On mluví, jak mu huba narostla. Proto mluví vulgárně. A lidé ho vnímají, on je autentický. On není politik, dnes jsme politici makáme. On maká, není to ten politik. A důkazem toho je to, že říká vulgární věci. Kdyby někdo jiný v jiné situaci řekl o moderátorce, krásné, chytré navíc, že menstruuje a proto je hysterická, když mu klade otázky, tak je to jeho konec. Ale když to řekl Trump, tak se vnímá, je to vnímáno tak, že on se nenechal zastrašit politickou korektností. On to říká, jak to vidí, je autentický. A to je důvod úžasného emocionálního pouta jeho stoupenců vůči jeho osobě. Je to téměř už něco jako kult. Já znám jednoho Američana českého původu, s kterým jsem si párkrát e-mailoval, to je fanatický stoupenec Trumpa. V listopadu byl v Praze, dali jsme si spolu kávu, mu říkal, jako, a tak dále. A říkal, no je to jednoznačné, Trump. A jsem říkal, no dobře, no a když bude prezident, nebude to problém? On říkal, no nebude to horší jako teď. Jako horší než je to teď, to už být nemůže. Jako horší než Obama, to prakticky je metafyzicky nemožné. To už prostě nejde, aby to bylo horší. V nejhorším případě bude stejný jako Obama. Ale horší už to nemůže to. Říkal Američan, americký občan českého původu, bílý muž, věku tak 55 až 60 let. To znamená typický Trumpův mluvič. On se nenechal zastrašit politickou korektností a když řekne o někom něco vulgárního, tak to je důkaz jeho hodnosti. Takže, to je faktor ve prospěch Trumpa. Faktor proti němu je to, že ti ostatní ho nesnášejí. Že ho vnímají jako hrozbu, hrozbu demokracii, hrozbu ústavě. Republikáni se domnívají, že není žádný republikán, že je to nějaký jako pragmatický cynik ze středu. A proto je dost možné, že republikánská strana se štípne na tě. Že budou lidé, kteří prostě ho podpoří. To už někteří guvernéři senátoři udělali, že se na jeho stranu postavili. A pak jsou příklady senátorů a guvernérů republikánských, kteří se připojili k internetovému hnutí Never Trump. To znamená, raději prohrajeme volby v listopadu, prezidentské volby, jenom jedny volby ztracené, ale tu bestii zabijeme. Ta nás už nebude otravovat. Raději 4 roky Hillary a pak zvolíme skutečného republikána, než abychom zaprodali svoji duši a zničili svoji stranu s Trumpem. To je něco, co už někteří republikáni řekli. A jsou jiní republikáni, kteří řekli ne, prostě dejme mu šanci. Pokud vyhraje ty primárky, získá napoloční většinu nebo bude těsně pod napoloční většinou, zaslouží si šanci. A pak uvidíme. Jsme demokratická strana. To jsou dvě malé skupiny na dvou extrémech. Většina republikánů mlčí. Zvažují, co dělat. Zvažují své možnosti, zvažují, co dělat. Zvažují, zda ho lze ještě porazit. Ta šance je tady možná hypotetická, ale je velice malá. Ale stále ta možnost hypotetická nevětší, protože on stále v těch dosavadních delegátech, které doposud vygenerovaly primárky, nezískal většinu těch delegátů. Pokud ten trend bude pokračovat, tak to skončí přesně tak, jak jsem naznačil. To znamená, budou tři poslední muži stojící, last man standing, jak mu řekli americky, a to Trump, Cruz a Casey. A z nich nikdo nebude mít napoloční většinu. A pak se může stát úplně cokoliv. V Americe, a toto je už jedna poznámka, v Americe se
Amerika je federální unie. To znamená, o prezidentské volby rozhoduje většina v rámci celých Spojených států, ale kvalifikované většiny v rámci států jednotlivých. A každý stát má různý počet volitelů, volitelů sboru volitelů, a ten počet je od 3 až po 55. Ty nejméně lidnaté státy mají 3 volitele, ten nejlidnatější stát, což je Kalifornie, má 55 volitelů. Dohromady všech 50 států Unie má 535 volitelů. Jak se tato čísla vzala? Ten počet volitelů je dán kongresovou reprezentací daného státu. Americký kongres má 2 komory, sněmovnu reprezentantů a senát. V senátu každý stát má právě 2 senátory. To znamená, lidnatá Kalifornie, která má 30 milionů plus lidí, má 2 senátorky, teď jsou to dámy, obě. A málo lidnatý stát, jako jdeme tomu Wyoming, má taky 2 senátory. To znamená, v senátu jsou si státy rovny. Naopak ve sněmovně reprezentantů je počet kongresmenů nebo reprezentantů úměrný počtu obyvatel toho státu. To znamená, ty nejméně lidnaté státy jako Wyoming nebo Aljaška, která je zcela rozsáhlá, ale málo lidnatá, mají právě jednoho kongresmena ve sněmovně reprezentantů a státy jako Kalifornie mají spoustu, konkrétně 53. A dohromady počet kongresmenů ve sněmovně a senátorů představuje počet volitelů v té Electoral College, v tom sboru volitelů. Takže ty nejméně lidnaté státy mají 3 hlasy za jednoho kongresmena a 2 senátory a ten nejlidnatější stát Kalifornie má 55 hlasů za 2 senátorky a 53 kongresmenů. Dohromady těch hlasů je 535, to znamená, na vítězství potřebujete 270. 270 je těsná většina. Pardon, 538, já jsem si spletl, omlouvám se, je to 538. A to číslo vám ukazuje, že hypoteticky se může stát, že volby mezi dvěma hlavními kandidáty republikánským a demokratickým skončí 269-269. To znamená, že nikdo nezíská většinu. V tomto případě podle americké ústavy rozhoduje sněmovna reprezentantů. Sněmovna reprezentantů vybere prezidenta, v současné sněmovně reprezentantů mají většinu republika. To znamená, může se stát, že a sněmovna reprezentantů není vázaná povinností zvolit kohokoliv z těch dvou. Může vybrat úplně jiného amerického občana, byť by to bylo velice nezvyklé. To se stalo v minulosti asi 2x, myslím, pokud se nepletu. Minimálně 1 a možná 2x, že ten výsledek ve sboru volitelů byl naprosto těsný. A pak stál se prezidentem ten dal té strany, která momentálně měla ve sněmovně reprezentantů většinu. To znamená, oni dali hlas tomu svému. Takže hypoteticky je tato možnost, ale pokud nějaký z těch kandidátů získá 270 hlasů ve sboru volitelů, tak je prezident. Což taky znamená, že se může stát, že prezidentem je zvolen někdo, kdo má většinu volitelů, ale menšinu všech odevzdaných hlasů v rámci USA. Protože Amerika je federace. A to se v minulosti stalo několikrát, 3x nebo 4x. Naposledy v roce 2000, to si ještě pamatujeme, kdy kandidát demokratů Albert Gore získal většinu odevzdaných hlasů, ale kandidát republikánů George W. Bush získal většinu, těsnou většinu hlasů volitelů. Takže hypoteticky je možný i tento výsledek, a pak by rozhodovala sněmovna reprezentantů a nikdo netuší, jak by rozhodla, jestli by zvolila Trumpa, kandidáta vlastní strany, anebo někoho jiného. Mohla by to rozhodnout, jak chce. Takže toto je volební matematika, no a nyní už úplně poslední myšlenka předtím, než bude to důležitější, to znamená diskuse. Prezidentské volby nebudou v celých Spojených státech. Ta kampaň nebude bez celých Spojených státech, ale asi jdou v 6 státech. Proč? Protože některé státy jsou předem jasné. Ve státě Texas, pokud budete žít ve státě Texas, neuvidíte žádnou prezidentskou kampaň. Žádné volební spoty v televizi, rozhlasu, neuslyšíte, neuvidíte nic. Uvidíte kampaň do kongresu nebo do místního parlamentu. Ale proč nebude prezidentská kampaň v státě Texas? Protože je předem jasné, jak bude stát Texas hlasovat. A to republikánský. Stejně tak žádná kampaň nebude v Kalifornii, protože je předem jasné, jak rozhodne Kalifornie. Demokratická. To znamená, ve státech, kde předem ta většina pro jednu nebo druhou stranu je tak velká, tak tam nikdo neutrácí zbytečně peníze. A peníze bude utrácet v těch státech, kde podle průzkumu ten výsledek může dopadnout tak nebo onak. To znamená, lze ho ovlivnit. A těch států je asi 6.
Znamená, skutečná prezidentská kampaň v listopadu, poté co budou známé nominace, se bude konat asi v 6 z 50 států Unie. Jaké to budou státy? Florida. Florida je stát jižanský, to znamená přirozenou republikánskou většinu, ale zároveň Florida má příjemné podnebí, to znamená důchodci z celé Ameriky na svůj dům opustí své domovy někde na severu, kde je zima a žijí ve státě Florida. A důchodci seniori jako celé hlasují demokraticky. Takže v důsledku toho je stát Florida 50-50 state. Stát Virginie. Virginie je jižanský stát, to znamená, že měl hlasovat republikánsky, ale v těch bohatých a lidnatých předměstích Washingtonu DC žijí lidé, kteří pracují pro federální vládu. A pokud váš zaměstnavatel je stát, hlasuje tady celé. Čím více, čím větší procento populace je zaměstnáno státem, tím více je ta populace levicová, čím více populace státu pracuje jako pro sebe, to znamená, jsou to podnikatelé, tím více ti lidé hlasují pravicově. Kolem Washington DC v severní Virginii žijí zaměstnanci federální vlády, všechno jsou to demokrati, nebo to všechno. Takže Virginie, další stát, klíčový je Ohio. Ohio je stát na středozápadě, který je průmyslový. To znamená, žijí tam lidé, kteří jsou ekonomicky spíše chudší, členové odboru, to znamená, ekonomicky by spíše hlasovali pro demokraty, ale zároveň jsou tu lidé etnického bílého původu, slovanského, německého, italského, jako John Kasich. Guvernér státu Ohio John Kasich je napůl chorvatského a napůl slovenského původu. Další Slován. A tyto z morálně kulturních důvodů hlasují spíše republikánsky. Takže Ohio je tak půl napůl. To samé státy Iowa, možná Wisconsin letos, a stát Colorado. Colorado je ve Skalnatých horách, to znamená spíše republikánský, ale zároveň už tam proudí latinskoamerická emigrace a navíc jsou tam dvě velice velké levicové univerzity. To znamená, mladí lidé jsou levicoví. Takže státy jako Florida, Virginie, Ohio, Iowa, možná Wisconsin, protože mi volbám, možná Michigan a určitě Colorado budou ty klíčové státy. A v těchto se bude vést ta hlavní prezidentská kampaň. Za ty státy budou hlasovat republikánsky nebo demokraticky. Ale prezidentská kampaň nebude v New Yorku, protože to má význam v Massachusetts. A co děje, co se děje, Massachusetts, New York hlasují demokraticky, stejně jako Kalifornie. A kampaň se určitě nebude vést v Texasu nebo v Utahu, kde žijí mormoni. Protože ať se děje, co se děje, Texas a Utah hlasují republikánsky. Tam žádný demokrat nemá šanci v prezidentských volbách. Takže to je poslední asi poznámka. Takže já bych to nějak shrnul. Letošní prezidentské volby americké nebo primárky jsou ve znamení spory. Totální naštvanosti amerického elektorátu proti establishmentům svých stran. Bernie Sanders, který by neměl mít hypotetické šanci, poráží Hillary Clintonovou v podstatných státech, ale ona nominaci získá. A u republikánů dva protestní kandidáti, kteří vědomě kandidují proti vedení svých vlastních stran, znamená Trump a senátor Cruz, dohromady mají nějakých 67% všech odevzdaných hlasů, znamená dvě třetiny. Takováto situace už dlouho v Americe neexistuje. Pokud bych si měl vzpomenout, kdy naposledy byl zvolen prezidentem naprostý outsider, který neměl nic společného s politickými stranami, tak to bylo v roce 1828. A to byl generál Andrew Jackson, který byl Buran z tehdejšího západu, což byl stát Tennessee, sice vyhrál válku proti Britům, ale byl to voják, vulgární Buran a elity z východního pobřeží, ať už ti měšťané ze severu nebo plantážníci z Virginie ho nenáviděli, ale přesto byl zvolen prezidentem. To je poslední případ, kdy někdo takhle mimo establishmentu, jako Donald Trump, zvítězil prezidentských volbách. Všichni ostatní měli alespoň nějaký polibek, nějakou politickou stranu. Zmiňoval jsem tu ten Trumpův projev na té evangelikální univerzitě, Liberty University, kde řekl, můj život není příkladný, a že budu prezidentem, já nedovolím, aby se křesťanství ubližovalo. A řekl ještě něco jiného. Já jsem byl součást establishmentu. Já jsem si ty politiky kupoval. Všem jsem jim dával peníze, abych mohl mít svůj biznis. Já vím, jakou hru hrají. A teď jsem pro ně tou nejhorší noční můrou. Přešel jsem na druhou stranu. Já vím, jak establishment funguje, já jsem byl jeho součástí. Ale teď jsem na vaší straně, na straně lidu. Proto mě volte. A ti hodní, američtí evangelikálové mu věří.
uvěří. No, a poslední, a skutečně poslední úvaha, co se stane, až bude zvolen prezidentem, pokud bude zvolen prezidentem? Jsou dvě možnosti. Bude dělat, co slibuje. No a to je katastrofa. To je v podstatě pád americké republiky. Druhá možnost, podle mě pravděpodobnější, všechno to, co on říká, jenom hraje. On je cynik, je to pragmatický cynik, který zjistil, jak ty venkovské stupiny americké fellow citizens může obelhat a získat jejich podporu. A když bude prezidentem, tak bude naprosto standardním pragmatickým prezidentem. To znamená něco mezi George Bushem starším z levého křídla republikánské strany a Billem Clintonem z pravého křídla demokratické strany. To znamená naprostý pragmatický politik, s kterým budeme moct žít, nebo kdokoliv, Američané budou moct žít. Pokud bude se snažit ale splnit to, co slíbil, a mně osobně je těžko představitelné, aby se nesnažil aspoň něco z toho splnit, jako deportovat imigranty, nebo zahájit komerční válku s celým světem. On slíbil celá nejenom proti Číně, ale více proti Evropě například, vůči nám. Říká, my, američtí spojenci, žijeme z americké ochrany, měli bychom se starat sami o sebe. Putin je chlapec, který se může dohodnout. Putin je velký státník. Když mu nám někdo dobře, a co ti zavraždění novináři v Rusku? On řekne, no nic mu u soudu nedokázali. A každý musí nějak spravovat svoji zemi. On to alespoň umí, Putin, spravovat svoji zemi. S tím, co Obama, podívejte, vládne Obama, nezavraždil žádného novináře. Ano, to je chyba Obama. Takže pokud bych chtěl plnit to, co slibuje, tak nevím, jak daleko mu to vydrží. To je nejenom konec Ameriky, ale i konec velkých mnohých jiných společností. Jako být obyvatelem Tajvanu, a on se bude domluvat s čínskými komunisty, tak v podstatě Tajvan končí jako svobodná společnost. Být obyvatelem Tallinnu, Rigi nebo Vilniusu, tak emigrují. Pokud bude transit, protože po Baltí končí jako svobodná společnost. Pokud se bude chtít dohodnout s Putinem, jak to on říká, že bude chtít. Takže u něho je možné myslet si všechno, ale můj odhad je, že je to naprosto chladnokrevný, cynický pragmatik, který říká to, co mu vyšlo. A akorát se strefil do té situace, kdy mu to vychází. Před 4 roky mu to nevyšlo a po 4 letech taky pravděpodobně mu to nevyšlo. Ale teď se akorát strefil do té nálady amerického elektorátu, kde mu to naprosto vychází. A pokud získá nominaci, já si myslím, že to otevřené Hillary může vyhrát, ano, ale taky to může zupadnout opačně. Jako říci, že nominace Trumpa znamená jeho porážku ve volbách, je podle mě nepravdivá informace. Možná to tak dopadne, možná taky ne. Já si myslím, že jeho šance budou vyrovnané. 50-50. V těch primárkách republikánských, a to je zajímavý fenomén, který bych měl zmínit, jsou státy, které mají tzv. Uzavřené primárky. To znamená, v primárkách dané strany, ať už republikánské nebo demokratické, smí kandidovat pouze ten, kdo je registrovaný jako republikán nebo demokrat. V těch státech, jako je, dejme tomu, Oklahoma nebo Kansas, kde jsou uzavřené primárky, tak tam vyhrával Ted Cruz. Ale naprostá většina států pod mantrou demokracie má takzvané otevřené primárky. To znamená, že vy v ten den, kdy přijdete do té volební místnosti, se můžete rozhodnout, zda budete hlasovat v republikánských nebo demokratických primárkách. A velká podpora Trumpa je, samozřejmě od republikánských voličů, ale taky od podstatného segmentu demokratických voličů. Od lidí, kteří nikdy nehlasovali republikánsky. Vždycky doposud jenom demokraticky. A nyní vnímají Trumpa jako svého spasitele. To znamená, ta jeho populistická vlna není pouze omezená na republikánskou stranu, ale jde napříč americkým elektorátem. Velká část jeho podpory je právě ze strany dosavadních demokratů. A to jeho stoupenci uvádí jako důkaz, že republikáni by byli hloupí, kdyby ho ostrakizovali. On je ten člověk, který do naší strany tahá nové lidi. Nové voliče, kteří nás nikdy v minulosti nepodporovali. A možná je to pravda. Ano. Je dost možné, že on vyhraje ty volby, pokud získá nominaci. Takže ta zajímavá otázka, nebo pro mě zajímavá, u demokratů je to Hillary, tam už není co řešit. A u republikánů je zda mu dají šanci, nebo raději tu stranu pro účel letošních voleb zničí. To znamená rozštípnou, ať se rozbaví a pak budou doufat, že na 4 roky znovu uspějí. To je zajímavá otázka. A já si myslím, že v tomto momentu většina republikánů není rozhodnuta. Menšina řekla, budeme opravovat Trumpa, menšina řekla, nikdy Trumpa, a ta naprostá většina, asi tak 70% důležitých republikánů ve Spojených státech mlčí a zvažuje, co dělat.
To znamená, toto mé povídání by mohlo být nazváno hezkým výrazem What the hell happened? Co se k čertu stalo? A většina republikánů stále skládá tuto otázku What the hell happened? Co se nám to vlastně stalo?